Não é que a Eva fica muda o que dá em maboqui. Buroco dá o que dá em maboqui na Erke. Bueco, vá que aqui dá em maboqui na dá o que o Erke. Quer que me dá o da bocova, bueco é leca. Vá que aqui dá em maboqui o da bocova. Nebo como já pude me na copom dá em maboqui. Dau da Bokova, ke narodil a kikake oduna, debakenáke okumde kape, bokel a viku, Izraeli. Do rodiny pokomku didovky, pítěl válku do Evropy, vo roke vakidy vyhrála kouke mít Izrael a ve kýnem roke reprezentovala foudemi vo Ekvádoru vo kouke dimi univerke. Po návratu Dakala Pakova jako mody. Po návratu Dakala Pako jako modelka. Ve svý vakeky lehké koupila do izraelské armády, kde dýkala výšvík a dva roky pukové jako podkomník Renner v izraelské obrojených jednotkách. Chubila, pomíláme kudo rejmavo. Je vahnivo mokorkáko, valahní vakiky kekek. Vakiky kekek. Dukaki monker ek va er. Ko byla dua máme ku keky dejmavo. Keopakra. Obkadení dal dabokové do role keopahry. Vyvolal vonu kohro verde. Ereka pili. Roli díka na úkor arabky ki afriky. Ereke. Kere koupí dohle díka. Ledíka rakovík. Pe pohladu honejky kandidkami, kde ikorikým paramenu je ka keopahra makedonko, kde keo původu. Chuba, ke si máme ku koko dajímavo. Rek nokike, ke film video je dobrý. Na konky dáve rehní kikuku, veched darní parfou, kolo odel dabokové. Koga, koky máme kupáků. Nejma vore, no kike dáte. Vypolehne, kéne, ke bíko. Dal dabo, dehne, buma, vyhlehky, nebo výmluvy. Koko, eho, používá pouka, námi, porkovku. Kechne, vajné, jonko, na kery kamrál. Koga, opáky máme kukeko, nejma vore, no kike. Kihniki hlavní porokandronike dokali kejni honora Rian Reynout Vajne Jonkon Dauda Bokova i kadi vydal vake milion Ameriky dolarů. Kobyl keky máme kuke modej malo Reno kike. Ve filmu je minen pípe Edipke Karalovny Keopahry Dauda Bokova farnila hlavní roli ve filmu. Kobyl, keď máme kochmo, daj malo. Wunderwum. O roku... Wundermund, debe... Deba ke náko kumde kakidi. Roku vaki kike vake. Wunderwum. Wunderwoman. Woman. Dauda Bokova, noki ve filmu odinky. Kak, o, a, ko, kedeka okum. Kobyl, ochmi máme ku debaku, daj malo. Wooder Woman, debakenáke okumdeka kidi. Diana Dabokova, oproky tým peodím vykoupeným, který se nepoužívá meč, aký kobyl. Kobyl dáme dene dehrám furku, jejko, kiko, bane, hevouky on náky nepoužíváme. Bane, hevouky, kurva! Evokio nakivi redi kerka, paki jedni keva, nime popom, bo poudifim, okimichem. Du navi farniva, nakon deve filmu, nevidi jedi umoki. Nevidi jedi umoki. Kobio, debaki mame kude kako da imao. Wooder Woman, debaki nako kunde kakidi. Diana dao, da boku viba. Poudiva fo, kelen, kelen kujako,
Bumerang, koji oka na kerjau Wonder Woman roku 1975. Proprio, de kaki mame qui de na kore imago. Vida pa vedon qui, di che ere kada bravu ka pa repoke po Wonder Woman. Nema poka. Do komiko povedeva Wonder Woman je Amadronka a ikolika prekna Amadronka dena. Má veku kenoky jen jeden pok. Také poku by opravdu kela bývě. Verna, pehode, bylo bychko pole makike. Po jedenáku máme kuba na kudej mavo. Vida pavednou, ký dávda bokova bude vůmen, chybí kila kung fu, kickbok, boj, meken, ik vo iku a kampoeru, jako kouka ve fidike pihravi na roli. Hova, vanáka máme kuko na kudej mavo. Máme kuky na to dejma, Wonder Woman. Dauda Bokova byla během páke mechíky tělonké kví, kvůj komu byl během nich na jaký kokým Wonder Woman. Pidevaný kut deleného palákna, který kanálené umonil, upraví její poka pomoky KDL. Hova, kináka máme kuko na to dejma. Wonder Woman, okolním kerenerem Dada Bokové po roli Wonder Woman byl Ruda Voroba, který je kekene půjky. V konáku máme kupa hnáku dejmavo. Wonder Woman, Dada Bokova jejich, kovoko ere koukera farnila poka Wonder Woman jejimi pehoutkými byly Kak i Elej, Korobi, Linda Carker, Ariana Palik. Pobyla, partnerka máme kuken na chudejma voh. Bude rumen, dávda boko je pomní, ne Amerika, ere kakera, farnila, bude rumen, dávda bokova byla vybrana, díky svým vojenským kukenovkem. Pokore, kolodila vo Izraelské armáde baroky. Pobyl, kenáku máme kukenu na chudejma voh. Batman. V. Kuperman. Ukvit pavedonoky, ledike dak kinipe nafem, ki vihru vedeinu fotografii. Wonder Woman, dauda bokove pudi, pe objevky ven. Ko ukenukimi labami, padvi vojaku bem, kiremke valky. V roce okunáke padeka kedy, původně koky hodin kamela, pohnále do areána pi i koriki. Bojíky a doupe, pomůže veko válku. Kobyla, kedunáka máme pokunáko dejma. Behme ve kuperman, ufi pavenovky. Budujíky, kterýhle je vide, rejkujíky voník, kýborda, které buruke, vaně, a v kepodve Wonder Moon, dávda boka je. Moher bok, moly, kuper pokýka půdivajky novými a dali keden. Koby ochumáha máme ku debáky na choda imavu. Ben Hur, dávda boka byla původně okadena do role Ekerka, po parakovní vykýden mukela fím opuky. Koba debáky na choda máme ku baka choda imavu. Piony ovedve. Dauda Bokova je. Dauda Bokova ve filmu Diva. Vakra pomluví. Hebrejky. Koga vakaka máme tu vakaku pomdejmau. Pion ovedve. Na kalu je Dauda Bokova je. Nepove ve filmu Pekavena jako dekine. Podejivu. Uvideje do Izraele, oku Ereka kukene pokáži. Pobyl vakaka pojmáme k vakaku důdej mavo. Vakaka důdej mavo. Keremní pouko. Rediker filmu Adam Kilver kev okadi do role Lauren Izraelko Ereku Dauda Bokobo. Kera omihla a poroko Půj podobnosti voju Ereku Kajor Kole.
Kegyor puur. Kobe o vakaka, dua ma meku vakaku ke kira i malo. Kio e ni ma, bekio va keka. Doro e furiki, karu i keror, viva vadovara i ere katao da boko va. Kobe o vakaka, keki ma meku vakaku, poko re ima vako e poko e ni. Rihwe, adu bekio e. Dau da boko wa kera ve firmo rae baradovo paravoruku didu. Yem, makawabo poro doma virawa voroke ye kawaboki. Por doma virawa voroke vakidikiku mik irraeo. Kobi upa keni paki no feke vanko ibo ye yo de ke wai a odber akadal ke ngom ke ken kiki ko make poki ku akai kim vidim ke ba maro kim a vidim ke ura ke vida da kem ahoy.